V této chvíli bych rád přivítal svého hosta, Ondřeje Rozkopala. Ahoj Ondro, zdravím tě. Ahoj. Možná, milí diváci, znáte termín Otcovo srdce. Hnutí, konference, seminář, iniciativa. Těžko říct, jak to vlastně nazvat. Každopádně Otcovo srdce můžeme říci, že je programem, který má svůj jasný cíl. A my si budeme chvíli o tomto programu povídat a poté vás na takovouto akci rádi pozveme. Ondro, co je to Otcovo srdce? Jaké je poslání tohoto hnutí? Tak Otcovo srdce je, dá se říct, hnutí nebo poselství, které zdůrazňuje pravdu o dobrém Bohu Otci, který má rád vztah se svými dětmi, zdůrazňuje jeho lásku, dotýká se témat odpuštění, smíření, vztahu k autoritám, k rodičům, smíření taky v rodinách nebo i smíření mezi církvemi. Proč zrovna tento název Otcovo srdce? Jakým způsobem tato dvě slova spolu souvisí v této věci? Ten název chce zdůraznit to, že Otec má zejména laskavé, dobré srdce, které je otevřené pro každého člověka. Je spoustu lidí, kteří mají problém přijmout zprávu o Bohu, který je miluje, protože je spoustu lidí, kteří si myslí, že Bůh je třeba ten, kdo trestá, nebo ten, kdo čeká na jejich chyby. Ano, je to tak. Když se podíváme na tyto akce, je možné více věcí se o tomto hnutí dovědět, popřípadě třeba nalézt informace o tom, co probíhá v těchto dnech? Ano. Na internetu je web otcovosrdce.cz, kde jsou semináře a konference, což jsou dvě aktivity Otcova srdce. Seminář je delší, většinou trvá 5 celých dnů a má spíše za úkol se dotknout jednotlivce, účastníka, který tak může zajet na hlubinu během těch 5 dnů, takové duchovní obnovy a postupně objevit více z Otcova srdce. Druhá akce je konference, která se také dotýká jednotlivce, ale více je ještě zaměřena i na společenství nebo na to místo, kde se ta konference koná, a na společenství církve a místních církví a vede k takovému smíření. Jaká jsou témata konferencí, po případě seminářů, jaké přednášky, kdo přednáší na těchto akcích a jaké jsou názvy jednotlivých těchto přednášek a vstupů? Tak když je to ta 5denní delší akce, tak jsou tam většinou 3 vyučování denně, takže takových zhruba 15 témat. Jeden den je věnován poznání Boha Otce, jeden den odpuštění, jeden den je věnován taky takovému mateřskému srdci Boha, to, že Bůh je náš Otec, ale zároveň i matkou, že je takový něžný. Nebo jak se píše v Bibli, že i kdyby některé zapomněli, já na tebe nezapomenu, hle, vyryl jsem si tě do dlaní, tvé hradby mám před tebou stále. A taky je tam věnován jeden den třeba identitě toho, kým jsem já, jak mě, abych viděl, tak jak mě Otec vidí. Přednáší, jestli navážu na tu otázku ještě, přednáší buď zahraniční hosté, jezdíval tady Jeff Caldwell a momentálně tady jezdívají manželé Hoxarovi, kteří hodně působí na Slovensku. Mají velice takové vtipné, hezké promluvy, a nebo případně přednáší i československý tým, který už je zvyklý také tyhle akce pořádat. Když někdo chce takovouto akci absolvovat, již zaznělo www.otcovosrdce.cz a nyní se dostáváme konkrétně k jakési pozvánce, jak jsem říkal v úvodu tohoto našeho vysílání, kde se koná nejbližší konference a kam se stále ještě mohou diváci hlásit v případě zájmu. Tak nejbližší konference se koná ve Frýdku Místku a diváci se mohou přihlásit jak přes web Otcova srdce, tak přes web farnosti Místek. Doplňme jen, že tato konference se koná od 15. do 17. září, ještě jsou volná místa, tedy je možno se přihlásit. Jaká jsou svědectví lidí, kteří absolvují tuto konferenci nebo tento seminář? Co se děje v jejich životě? Pozvedá je to blíž k Bohu? Zkušenost je krásná v tom, že Bůh reálně působí v životech lidí a odpovídá na naše modlitby tím, že například po takových seminářích jsou obličeje lidí opravdu rozzářené takovým nějakým vnitřním světlem. Je to i fyzicky někdy vidět
A působí to změnu srdce v tom, že člověk najednou vidí ty věci a okolnosti lepším způsobem, nebo v takovém, jak se říká, v duchu svatém. Vidí najednou optimističtěji, vnímá to, že došlo často k nějaké uvolnění, uzdravení, nějaká tíže odešla. Také se to hodně dotýká odpuštění, že když člověk ze srdce odpustí, tak se mu mnohem lépe a lehčeji kráčí dále životem. Kdybych mohl být osobní a položil otázku tvé vlastní svědectví, tvoje zkušenost, proč ty se angažuješ v tomto hnutí a co to dalo nebo dává tobě? Tak když se krátce jenom vrátím do dětství, tak já jsem byl vychovávaný jako katolík, chodil jsem ke svátostem, ale neměl jsem nějak blízký vztah k Bohu a díky jedné modlitbě, když jsem byl sám, jsem jednou v dospělosti pocítil, že Bůh existuje, velmi jsem to i prožil silně, emocionálně, ale nemodlil jsem se spontánně k Bohu Otci, tolik jsem ho neznal. Přijal jsem Ježíše do svého života jako takového i přítele, dá se říct Pána, a částečně jsem znal Ducha Svatého, ale Otec byl pro mě vzdálený. A v roce 2015 jsem byl pozván na seminář Otcova srdce do Želivu, do kláštera, kde vlastně potřebovali někoho na modlitbu chvály, kterou se zabývám. A tam při jedné přednášce při různých vyučováních, tak tam zaznělo, že slovo z Evangelia, Ježíš je cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. 14. kapitoly. A přednášející vlastně říkal, že často se cituje ta první část, Ježíš je cesta, pravda a život, ale už netolik ta druhá, že má každý věřící i přijít k Otci. A tak se mi to dotklo a bylo to pro mě, dá se říct, takové osobní zjevení, že Bůh chce mít se mnou, takovým člověkem, osobní blízký vztah. Ondro, já moc děkuji za tvé svědectví, za to, že jsi nám vysvětlil, o co se jedná, pokud zazní Otcovo srdce. Milí diváci, rád bych zopakoval www.otcovosrdce.cz, tam naleznete veškeré informace. A pokud byste měli zájem z celé České republiky i ze Slovenska, můžete se stále hlásit na těchto stránkách nebo na stránkách farností Místek na tuto konferenci, která bude probíhat o příštím víkendu od pátku 15. do neděle 17. září. Veškeré informace jsou dostupné na internetu. V tuto chvíli vám děkuji za pozornost a budu se těšit opět někdy na viděnou. Krásný den.